Dělení dvěma, strana 8, slovní úloha 2c. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máme 12 rohlíků a máme je rozdělit do dvou košíků. Kolik rohlíků bude v každém košíku? Doplníme zápis. Počet rohlíků 12. A máme jich zde i 12 připravených. Přepočítáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ano, je zde připraveno 12 trohlíků. Počet košíků rozdělovat do dvou košíků, jeden druhý, zapíšeme. No a máme je rozdělit. Takhle. Jeden sem, druhý sem, třetí sem, čtvrtý sem, pátý sem, šestý sem, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, ale to je pěkná hromada na každém košíku. Měl jsem dvanáct rohlíků děleno dvěma, rovná se tak, ale tohle to přepočítám. Jeden, dva, tři, 4, 5, 6. A je tomu tak i na druhém košíku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je. Takže 12 děleno dvěma rovná se 6. Otázka, kolik rohlíků bude v každém košíku. V každém košíku. V, předložka zvlášť. V každém. K. Ž. D každém, každém košíku. koš, něká souhláska, košíku, košíku, bude, bu, D šest rohlíků, ro, h, lí, Není rohlík ve výjmenovaných slovech, měkké i, rohlíků, rohlíků, dlouhé u na konci kroužek, tečka. Další slovní úloha za námi. Znázorněno, vypočítáno, odpověď. V každém košíku bude šest rohlíků. To si vždycky tu odpověď po sobě přečtěte, a tam nemáte chyby z českého jazyka.